Ahoj, právě jsem se vrátil ze semináře Martina Tesárka. Produktivita, efektivita práce, musím říct, že čekal jsem od toho hodně, ale tohle mi dalo víc než hodně, protože mi to opravdu pomohlo, nebo pomůže, doufám, v mojí práci a za to Martinovi moc děkuji. Ukázal nám tam nějaké aplikace, které nám ušetří práci při plánování a podobně. Spoustu těch aplikací člověk zná, ale tady jsem pochopil, jak vlastně využít naplno, protože spoustu jsem jich používal, ale nikdy jsem nevyužil celý jejich potenciál a za to Martinovi děkuji. Jsem rád, že jsem poznal i nové kolegy v této branži a těm, co tam nebyli, doporučuji, aby se přijeli někdy na Martinovi semináře, školení podívat, protože opravdu stojí za to a myslím, že vám má pořád co předat. Takže a rád se s váma tam také potkám, seznámím a teď už jenom přeju pěkný večer a mějte se hezky, ať se vám daří. Ahoj.